Hypnotici mají schopnosti, které neumíme ani pojmenovat. Hypnotici. Lidé se schopností ovlivnit lidský mozek přes psychický rozsah. Dnes je opravdu horko. Takže všechno, co vidíte a děláte, vám připadá normální. Hypnotici přetvářejí realitu, aby vás přiměli vidět svět, který neexistuje. To, co vidíš, není skutečné! Hypnotik. Ve středu ve 20:15 na Joy Cinema.